Vítám vás u dalšího videa AI prakticky. Dnes se podíváme na takového nástupce, jedná se úplně novou službu, nebo možná konkurenta Suno AI, což je umělá inteligence, která se používá pro skládání písní. Nedávno pár dní zpět vyšlo Udio, v současné chvíli je v beta verzi a nabízí víceméně to stejné, což je možnost skládat písně. Tak pojďme se podívat, co to vlastně nabízí. Tak když se podíváme na Udio, tak to si všimneme, že je tady Frequently Asked Questions a tam se můžeme dozvědět spoustu zajímavých věcí. Potom je tady rychlý tutoriál, což za mě osobně je docela zajímavá výhoda vůči Suno AI, které ten tutoriál nebo ten popis, jak to dělat, nemělo moc dobře udělaný. Potom je tady pricing, zatím dokud je Udio v beta verzi, tak je zcela zdarma a můžete si prostě generovat písničky, jaké chcete. No a potom případně, když bychom si otevřeli About, tak tady máme napsáno, co to je, jak to funguje. Ve Frequently Asked Questions si potom můžeme podívat na Basics, říkají nám, co tam můžeme zadat, vysvětlují nám, jaké jsou autocompletion, že to samo nabízí různé zdroje a tak dále. Máme tady tipy, triky, takže z tohohle pohledu hodnotím velmi pozitivně. Samozřejmě jako vždycky ty platformy nejlépe fungují nad anglickým jazykem, nicméně já jsem zkusil udělat pár českých písní, potom vám pustím ukázku přímo od Udia anglické písně, budete moci posoudit a dejme tomu porovnat ze Suno AI. Když chcete vytvořit píseň, tak jednoduše začnete psát píseň sem, buď ji můžete jenom popsat, nebo si ji můžete nechat náhodně vygenerovat, jak vidíte, okamžitě nám to začne nabízet a vylepšovat, co bychom tam měli zadat. Tady máme potom manuální mod, když bychom ho zapli, tak to nechá přesně to, co jsme napsali sem a bude se to snažit vygenerovat i text písně. Případně můžeme vytvořit jenom instrumentální píseň, anebo když si dáme custom, tak samozřejmě můžeme napsat i náš vlastní text. Když zapneme ten manual mod, tak optimalizátor promptu se nebude snažit tam něco přidat. Když bychom ho vypli, tak on se na ten prompt podívá a případně tam přidá další žánry a podobně, tak aby ten výsledek zněl co nejlépe. Tak ale teď už pojďme bez dlouhého povídání si pustit ukázku, respektive pustíme si asi dvě ukázky od ostatních tvůrců, ať máte představu, co to vlastně dovede. A já vám potom ukážu, co já jsem zkoušel vytvořit. Tak pojďme se tady ještě podívat na nejlepší písně All the Time. A je to potom případně tato píseň od Bobby B, což vidíme, že ten vytvořil Udio, vytvořili tuto píseň. Tak pojďme si ji pustit, podíváme se, co to vlastně dovede a potom se podíváme, jak to dopadlo s češtinou. Ale umí tu češtinu, francouzštinu, angličtinu, němčinu, angličtinu samozřejmě nejlépe. Tak pojďme se na to mrknout. Guess we need some kind of introduction. Oh yeah, all right. Here, one, two, three, hit it. Hit the keys till it feels just right. I am for this track, the tags are blowing. Type them in, samples out of sight. Tak tady jsme slyšeli ukázku, viděli jsme, jak vlastně můžeme vkládat ty prompty,
jak označit, jestli třeba chceme jenom něco mluveného, potom máme nějaké intro, instrumentál, saxofon, potom první sloku a tak dále. Ale každopádně slyšeli jsme, jak vlastně zní ten hlas, který je vygenerovaný UDM v beta verzi. Pojďme si pustit ještě jednu ukázku a potom už vám ukážu, co jsem se snažil tvořit já v českém jazyce. Tak toto je jedna z nejlépe hodnocených písní, tady vždycky vidíme, jak vypadal ten prompt. Vidíme, co vlastně přidali jakoby za ty, a řekněme, popisy té písně. Potom samozřejmě tu píseň můžete extendovat, to znamená, generuje to 32 vteřinové úseky a potom je můžete extendovat. Výhoda toho oproti Sonu je, že to můžete extendovat, dejme tomu třeba od prostřed nebo od konce, od začátku. Takže v tom je to docela zajímavé. Pojďme si ji pustit a podíváme se, jak to zní, ať máme představu, co to dovede v angličtině, kde samozřejmě ty modely budou nejsilnější. I tell you fellas, I've been caught out doing something I really shouldn't. Gonna plead ignorance, gonna tell them about how if I'd have known better, I just wouldn't. Oh. When they say drinking turpentine ain't where it's at, insurance fraud is a federal crime. Well, I didn't know that. You're telling me now for the first time. It turns out I really shouldn't eat that bad, and Twitter ain't a legitimate pastime. Takže tady jsme slyšeli country a určitě uznáte společně se mnou, že ta kvalita je opravdu úžasná v angličtině. Opravdu zní to dobře, nejsou tam žádné artefakty. Wow. Na to, že je to beta verze, tak to zní velmi dobře. Jinak celé generování a všechny tyto věci vypadají velmi podobně jako v Sonu. Používá to i podobné zkratky v textu, jak to kontrolovat. Takže pokud ovládáte Sonu, tak ovládat toto samozřejmě bude velmi jednoduché. Takový základní rozdíl mezi tím a Sonu máme možnost už mít placenou verzi, kde máme nějaké základní komerční práva, když to tady v Udiu samozřejmě, co vygenerujete, tak to patří všem a Udio si s tím může dělat, co chce, alespoň do doby, než bude spoplatněné, teď je v beta verzi, tak aby ho vychytali. Pokud už takhle vypadá beta verze, tak jsem velmi zvědavý, jak bude vypadat potom placená finální verze. A teď si pojďme pustit, co jsem generoval já, tady jsem dělal 33 vteřinové ukázky a vypadá to asi takto, že vlastně pro svůj YouTube kanál jsem vytvořil takhle českou písenkové promo a my si ho teďka zkusíme pustit a podíváme se, jak to dopadne, jsou to různé styly. Tak pojďme na to. Na YouTube kanále, kde myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence, psychologii a také vesnice, myšlenek je tu mnohem více, více. Myšlenek se vrší hory. Pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence přes psychologii a také investice myšlenek. Na YouTube kanále, kde myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story. Od YouTube přes psychologii a také investice myšlenek. Na YouTube kanále, kde myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence před psychologií a také investice. Na YouTube kanále, kde myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence před psychologií. Na YouTube kanále, kde myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story od umělé inteligence. Na YouTube kanále, kde myšlenek se vrší hory, pojďme
společně začít naše nové story. Od umělé inteligence pře psychologii a také investice. Myšlenek je tu mnohem více. Společně na YouTube kanál, kde myšlenek se vrší hory. Pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence. Myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence přes psychologii a také investice. Na YouTube kanál, kde myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence. Myšlenek se vrší hory, pojďme společně začít naše nové story. Od umělé inteligence přes... Tak, tady jste slyšeli ukázku různých žánrů, můžete generovat dosytosti, vytvářet různé písně, potom ty písně buď můžete publikovat, nebo je můžete rozšiřovat, psát třeba další sloky. Funguje to úplně podobně jako Suno, to znamená, do těch 30 vteřin se většinou vlezou dva verše, takže sem vždycky připíšete dva verše, vygenerujete a potom můžete tu píseň zase o kousek rozšířit. Pokud budete chtít, aby to přesně sledovalo váš prompt, dáte manuální mod, pokud ho nedáte, tak se ten systém bude snažit ten váš prompt vylepšit, aby to znělo co nejlépe. Když to zhodnotíme, tak jsme slyšeli, že podobně jako Suno, i tady Audiobeta má za češtinou takové, řekněme, komplikace, často výslovnost a podobně, ale angličtina nicméně, to je pravda, i pro Suno zní naprosto úžasně. Na druhou stranu ta angličtina tady zní ještě o kousek lépe, protože tam nejsou žádné artefakty, je to čisté, je to krásně vyspívané, takže za mě Udio rozhodně super zajímavý projekt a budu velmi zvědavý, kam se to pohne nebo jak se to vyvine. No a to je, přátelé, pro dnešek vše. Tak doufám, že si užijete generování písní zatím zdarma a budu se na vás těšit zase někdy příště.